tady ovoce letňany, jak já tu říkám ovoce letňany, protože mě to evokuje ovoce, tak občas navštívím, jelikož tady vedle v hokejové hale chodím hrát hokej. No a když s chlapci po zápase máme trošku času a náladu, tak si sem jdeme jen tak užít život, dát si kapíčko, podívat se, co je nového v obchodech. A tak to má být, tak nějak popít spolu jako lidé. Obchodní centrum Letňany. Více než nákupy.